Věnuji se aktivně plavání s ploutvemi již 15 let a teď při tom studiu na Fakultě tělesné kultury a při studiu fyzioterapie se mi to daří ještě nějak úspěšně kombinovat a většinou nemáme nějaký problém při tom studiu, jako vždycky se dá se všema rozumně domluvit, ani když člověk třeba nemá individuální plán, který si myslím, že není vždycky zapotřebí hned jako řešit. My při tom studiu musíme v podstatě absolvovat každý semestr určitý počet hodin nějaké praxe a v nynější době jsem zde na fakultě na RRR centru, kde tedy tu svoji praxi teď mám, ale už je to dobré v tom, že v podstatě si ty svoje hodiny nebo ty terapie můžu vést sám pod dohledem těch registrovaných zkušených fyzioterapeutů. Fyzioterapie na FTK není nikterak obrovská skupina lidí, jak je to třeba na jiných školách, ale myslím si, že má velice dobrou reputaci a že z ní jsou generováni velice kvalitní a dobří terapeuté. A proč zrovna u nás na FTKčku? No, protože tady si myslím, jsou velké kapacity ve svém oboru, jmenovitě například profesor Opavský nebo pan doktor Smek, ale předseda kineziologické společnosti, pan magistr Urban, největší specialista na fyzikální terapii v České republice. Takže pokud opravdu někdo zvolí Fakultu tělesné kultury, tak to není jenom, že by studoval fyzioterapii a potom ji nějak aplikoval do sportu, je to prostě celý ten balíček komplexní té rehabilitace, tak jak je všude jinde, ale myslím si, že tady je to zaprvé v dobrém prostředí, v nádherném městě a se skvělýma lidma, takže já nevidím důvod, proč volit jinou fakultu, než prostě tu naši.